a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty of a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. A vlastní cestou. Jendo? Jaké jsou tvoje pocity? Hej, dneska to je mega nuda. Žádný sníh, žádný vítr, žádný strach o život, je to trapné. Úplně. Můžu pít Coca-Colu v klidu. OK. Hallo, Jaké? es ist keine Bäume. Hallo, wir sprechen über das Tee von Julia. Ja, es ist sehr gut. Ich bin nicht in die... Ah, nein, kein. Jetzt. Und check it? Check it? Was? Check it? Und wie geht's, Václav? Wie geht's? Genau. Gut, gut. Ja, gut. Ja, Und, natürlich. Wetter? Was ist Ja, die ja. Wetter? Ja. Ah, Wetter. Oh. No, gut. Sprechen Sie bitte. Schlechte Wetter? Ich zkusit šušem. Und die Plans? Meine Plans ist vrcholen. Jaké jsou tvoje pocity? Dobré. Aktuální teplota je -5 stupňů. Teď potvrzeno, mám tady svou takovou teploměr. Teplo nefouká, to je hlavní, nefouká, to je boží. Krásný výhled. No jasně, no jako jsem zase. Nahoře asi přijde nějaký větřík, čekám, ale na to se hodí bunda a bude dobré. Když se říká, první půjde padáš fotbal s Datínem. A pak... To mi jak začne tady s tímhle tématem. Jendo, dej nám krátkou reportáž. Jsme na kopci, skoro nahoře, v nějakých horách, německy neumím, nevím jak se jmenujou, jsou pěkné a je to boží. A jak jde naše výprava? Řekni nám příběh z naší výpravy. Příběh naší výpravy, tak ráno jsme vyšli, přišli jsme všichni v plném počtu po hodince na chatu, kde nám řekli, že čekají až za dlouho, nechali jsme tam batohy a vyšli jsme tam a dole někam sem nahoru. No jo, ale tady nejsme všichni, protože někde tam si půlka lidí prostě řekla, že půjde doprava, ta první skupina. Tak jsme čekali, panikařili, co dělají a pak nám prostě zavolali, že už jsou nahoře a že nás čekají. Takže... A nahoru to je ještě pěkný kus. To vloze. To je Julča. Und ich möchte etwas essen. A Katka má strašný hlad. Co ich freue mich? Freue? Ja? Aha. Ans essen. Co essen? Ja. Chtěla by jíst, ale tak přece nenajíš. It's good, es ist gut. Ah, die sind ja sag. Neschneid. Když jen k tomu něco říct, Vítě? Prakticky to nemá chybu. Sušené maso? Ovšem. Vrcholové bílkoviny. My potřebujeme komentář od tady našich rychlíků. To jsou tady ti.
Jak jste se sem dostali? A vy co s Jinkem? S Robinem. Vy jste šli taky? Šli jsme po stopách. Po stopách, jo tak? Dobrý. Často zastavovali a pochybovali. Aha. O našem rozhodnutí. A pak jsme viděli, tak jsme šli. A kam jste se teda dostali? Tady taky přes ten malý? Jo. A tady jo? Tady už tady dělat. Ale tam to byla zkratka, jo? To byla zkrátka. To jsem byli. Oj! Tak Zony, Ano? povídej, kam se dneska chystáme, kolik máme stupňů a co nás čeká. Kolik stupňů, tyjo, tak to přesně ty nevím. A to si bych nebudu zdržovat a zjišťovat to. Mám s sebou Kolik takovou bude? nesunici. Tak teplota se bude pohybovat nevím, kolem minus 8, minus 10, bude lehce chladněji než minule. A stále nefouká, takže to je zlaté. Dneska se chystáme dolů, ale jsme to oklikou přes další chatu. Tam, když se pojáme, tak tam krásně si střihneme cestičku přes les zimní, užijeme si krajinu rozmanitou jinou než minule. Jsme na chatě, uvidíme pro okolností, možná tak vyběhneme nějaký kopeček, ještě neřeklo, že jo, dneska, a pak půjdeme dolů. Jasně. Těším se. Je tak, už se nachystaní. Juli. Jsi tam úplně naprosto moc. A Julča už je nachystaná, ona zase povede výpravu dopředu, že? A co Juli? Budu za Kubou. Budu se držet jeho šlépy. Dobře. Jak se ti spala na chatě? Jak se vám spalo na chatě? Dobré, asi jsem byl trochu dehydratovaný, málo vody. Byla mi trochu hlava ráno, ale v pohodě. Já jsem se dneska ráno dopila. Takže už mám pití na celý den vyřešit. Váš, jo, to by to tak jde. Teda já to snad ty věsněníš ani nebudu brát, to je hrozné. To je tvoje nová láska, sněhnice. Ne. Mašky jsou dobré, ale sněhnice ne. Oh, Co tady děláš? Dělám chálku na uvítanou. Tady natočím 3 krabice. To je bageta z patifu. Je to veganská pomazánka a na ní dáme pořádnou klobásku. Tak to je dobrá chálka. Tady je kafe, takže až přijdu, tak tam dáme vařit kávu. Tady je čokoláda a tady jsou rajčata. A tam je slanina a tam je barče, která je